Ahoj, já vás zdravím a vítám vás u 62. celkově dílu z naší série Air Dogfights ze hry War Thunder. Máme tu třetí sérii, další díl z třetí série. No a pokud si pamatujete, tak v minulém prvním videu z třetí série Air Dogfights, neboli také z 61. dílu, jsme začali novou řadu letounům. Tentokrát jsme změnili národ, a to v ruském letectvu jsme zakotvili. No a v minulém videu, pokud si pamatujete, jsme začali prototypem poměrně známého výrobce jménem Lavočkin. Samozřejmě Lavočkin na svém letounu nebo na svém prototypu I-301 vlastně nepracoval na tom sám. Vlastně jsou pod tím podepsáni ještě další dva konstruktéři. No a pokud se nepletu, tak v závěru minulého videa jsem říkal, že se vrhneme na další letoun, a to tentokrát už sériovou výrobu. A vzhledem tomu, že vlastně War Thunder nabízí několik typů právě tady tohoto letounu, přesněji právě jménem LAK-3, který byl vlastně, nebo ten prototyp, ta I-301 z minulého videa, byl víceméně prototypem tady těch následujících letounů, který vlastně teďka v této sérii mají přijít. Akorát, že vlastně je tady jediná možná, jak bych to říct, nevýhoda, že těch letounů u toho laga není tolik jako třeba u BF-109 nebo u Messerschmittů, takže máme jich tady jenom pár. Takže začneme vlastně lagem 3. Měli bychom teoreticky začít LAK 3 série 1, ale vzhledem tomu, že hra nabízí první letoun právě 8. série až, tak začneme letoun LAK 3 série 8. Ale my si nejprve řekneme obecně něco o historii LAGu 3. Minule jsme si něco málo řekli o prototypu, který pak vlastně ta I-301 potom vlastně nějakým způsobem zavedla tady tuhle tu sériovou výrobu. Takže něco vlastně k lagu trojce. Takže lag 3, Lavočkin, Gorbunov a Gudkov, proto také lag G. Byl sovětský stíhací letoun vyvinutý z předsériového lag 1. Před druhou světovou válkou a jedno z nejpoužívanějších letadel na počátku Velké vlastenecké války. Vyráběly ho závody 21, 23, 31 a 153. Spadalo to pod šéf konstruktora Vladimira Gorbunova. První let se uskutečnil 14. června 1940. Uživatelé je používali je jak samozřejmě Sověti, tak i finské letectvo. Výroba probíhala v letech 1941 až 1942 a vyrobilo se celkem 6528 kusů. Byly vyvinutý z typu Lavočkin LAK 1. Varianty samozřejmě jsou potom Lavočkin LA-5 a další vývoj je Lavočkin LA-7. Ale k tomu se samozřejmě potom dostaneme. Takže něco málo k vývoji. LAK 3 byl pojmenovaný po svých konstruktérech Semjou Lavočkinovi, Vladimíru Gorbunovovi a Michailu Gudkovovi, pardon, Gudkovovi. Vyvinut byl ještě s před začátkem války na základě požadavků vzdušných sil jak na nový stíhací jednoplošník s uzavřenou kabinou se zatahovacím podvozkem začátkem ledna 1939. Konečný výběr se soustředil na dva prototypy poháněné motorem Klimov M105P s kanonem umístěným mezi bloky válců střílejícím dutou hřídelí vrtule. Charakteristickou vlastností obou strojů byla absence duralových částí kostry, trupů a křídel. První byl začátkem roku 1940 vyzkoušen typ I-26 konstruktora Alexandra Jakovleva,
který měl trup svařený z ocelových trubek a kostrů křídel ze dřeva. Tvarem mu byl velmi podobný a druhý prototyp I-22 z konstrukční kanceláře vedené Lavočkinem, Gorbunovovem a Gudkovovem jako asistenty byl zalétán v březnu roku 1940. Mezi oběma letouny byly hlavně skryté rozdíly I-22, vyrobený z diagonálně vrstvené překližky sibirské břízy. Tento dřevěný materiál byl v době nedostatku hliníku jeho lacinou náhradou. Z I-22 se postupně stal I-301, což jsme měli v minulém díle. Spolu s novým konkurentem I-26 se nakonec dostal do sériové výroby začátkem roku 1941. Stroje se však staly známé pod jiným označením jako I-26 jak 1, I-22 jako LAK 1. I-301 ale jako LAK 3. V době, kdy se začínali vyrábět, byl Sovětský svaz napaden nacistickým Německem. Ještě během výroby byly odstraňovány nejrůznější nedostatky stroje a vznikl tak nový typ LAG 3. Začleňování strojů LAG do vzdušných sil Sovětského svazu bylo spojené s objektivními těžkostmi. V době napadení Německem bylo tento typ přeškoleno asi jen 32% létajícího personálu. Stroj absolvoval nejrůznější úpravy. Sériová produkce od začátku výroby v roce 1941 do jeho ukončení v roce 1944 byla vládou objednána v celkem 66 sériích a v první až čtvrtá série byla vyzbrojena kulometem UBS v ose vrtule se dvěma kulomety UBS a dvěma ŠKAS podkrytem motoru. Pátá až sedmá série měla kanon Švak v ose vrtule a dva kulomety ŠKAS a jeden UBS podkrytem motoru, který se však nemontoval. Od osmé série, což je vlastně série, kterou máme na obrazovce, do letounu instaloval kanon Švak v ose vrtule podkryt motoru UBS, to znamená 12,7. Stroje mohly do roku 1942 nést pod křídlem až neřízené střely RS-82 nebo Pumy, což byla 11. série, ta nás taktéž čeká. V pozdějším době války byl mezi osazován kanon NS-37 ráže 37 mm konstruktorů Nudelmana a Saranova ráže 37 mm, 34. série, kterou ostatně v této sérii taktéž taky si představíme. Ke stíhání bombardérů a k boji proti tankům. Jeden UBS byl pod krytem motoru. Tato verze byla označována jako LAK 3 IT. Od roku 1943 nahradili kanon NS-37 pod jiným typem stejné ráže K-37. Úpravy se dočkal hlavně křehký podvozek, ale i náběžné hrany křídel, na které byly instalovány automatické sloty, které zlepšovaly manevrovací schopnosti a ulehčovaly přistání. Během výroby procházely změnou i pohonné jednotky. Letouny první až třetí série obdržely motor M105P, čtvrtá až 28. M105PA a do sérií od roku 1943 čísel 29 až 66 M105PF, neboli taky VK105PF. U 66. série došlo k odlehčení draku a začal se demontovat pancéřování čelní štítek pilotní kabiny z plochých skel. Ve výšce hladiny moře dosahoval LAK 3 rychlosti 554 km v hodině, což mám takový pocit, je i u této série 8, mám takový dojem, ano, přesně tak. A ve výšce 3400 metrů to bylo úctyhodných 618 km v hodině. Těchto hodnot dosahoval už prototyp v roce 1940. Takže já si myslím, že zase je tady toho poměrně dost.
zase bych zase zbytečně vás nějakým způsobem zatěžoval nějakýma zase podrobnějšíma věcma. Konečným řešením problémů z LAK 3 byla montáž hvězdicových motorů AŠ82 a vývojová linie typu LAG 5, respektive LA 5. Takže, co se týká variant, tak varianty byl Gutkov GU82, což je jednomístný LAK 1 s motorem Schwerzhoff M82 o výkonu 1150 kW a vrtulí letounu Suchoj SU2 Gutkov K37, což byla protipancéřová verze s kanonem Spitalmir Komanský ráže 37 mm. V letě 42 vznikly jen tři prototypy. Gorbunov 105, odlehčená verze LAK 3 s vylepšeným výkonem, s dokonalejším zadním výhledem, později byla přebrala novější letadla jako LA-5. LAK 3 IT, LAK 3 série 66 s kanonem Needleman a Surachov NS-37. Takže tohle to by bylo něco málo vlastně k letounu, je tam toho mnohem víc, ale jak říkám, zase by bylo video zbytečně moc dlouhý. No a v první bitvu si dáme s letounem LAK 3 série 8 na BR-ku 2.0, takže je to poměrně nízké BR-ko. Tenhle ten vlastně LAK už v základu obsahuje výzbroj jednoho kanónu švak ráže 20 mm, který střílí osou vrtule. Můžeme si to ukázat tady na rentgenovým celkem 150 nábojů máte a kadence 800 nábojů za minutu, což teda myslím si, že obecně ruské kanóny jsou celkem účinné. Co se týká druhotné zbraně, tak tam byl vlastně kulomet Berezin UBS, což vlastně původní označení těch kulometů bylo Berezin UB 12,7, ale UBS znamená to S na konci jako synchronizovaný. Takže tento typ letounu měl pouze jeden kanon a jeden velkorážný kulomet. Co se týká motoru, tak je tady ten Klimov VK-105P. Ty pozdější verze měly pak ten VK-105PS, pokud si pamatujete z textu. Takže my si zalítáme tady tou první verzí, která je v této hře dostupná, jak jsem řekl, na BR-ku 2.0, úroveň 2, takže myslím si, že nějakým způsobem můžeme jít do bitvy. Takže pokud jste viděli minulý video, tak jste určitě, pokud jste dávali trošku pozor, tak víte, že LAK 3 u LAGu trojky si musíte dávat pozor na tu vyšší rychlost, protože vlastně LAK 3 nemá rád vlastně vyšší rychlosti na těch 600 a víc. Do těch, já nevím, 550 by to letadlo ještě celkem i poslouchá. Můžu vám to samozřejmě předvést, pokud se mi podaří nějaký souboj na větší, vyšší rychlosti, tak můžu vás o tom přesvědčit. No a samozřejmě, pokud budete proti tomuto letounu bojovat, tak samozřejmě dávejte pozor, má to těch poměrně slušnou výzbroj, ten kanon v ose vrtule, 150 nábojů, takže ono stačí, když vás ten švak jenom lízne a už jako máte co dělat. V doprovodným je ten synchronizovaný, ta 12.7, ono sice řeknete si 12.7, že to nic nedělá, ale ona, dávejte si na to pozor, i ta 12.7 celkem kouše, zrovna konkrétně ruská, je to velkorážený kulomet, není to škas, je to Berezin, takže je to už trošku něco jiného. No, my se dáme první bitvu. První bitva z dnešního dílu bude v provincii Henan. Takže dáme si 20 mm kanon, bude mít univerzální munici a kulomet 12,7. Možná jste si někde všimli, zkusíme tady dát protileteckou. A možná zkusíme v druhé bitvě zase mám trošku v plánu něco úplně jiného. Takže
No, já jdu radši zavřít okno. Co tady ta hestovka zase jako chce dělat. Takže k tomu lagovi, jak už minule jsme létali tu I-301, tady tenhle ten letoun si všimnete, že je poměrně tomu té I-301 podobnej. To je proto, že vlastně ta I-301 je víceméně takový ten podnávrh, nebo jak tomu mám říct, je to v podstatě ten pokračovatel. Další vlastně ty lagy potom vypadaly už hodně podobně jako právě ta I-301. Takže trošku si nastoupáme, protože jak jsem řekl, k manévrům potřebujeme trošku výšku. Máme Japonce, to je trošku takový proti sobě A5M, P36, no čověče, tak tohle to nebude nic příjemného, a protože tady ty letadla těch nižších ranků jsou poměrně obratný a lak obratností zrovna neoplývá, ale přesto to ještě neznamená, že lak není obratný, takže bychom přednosti tady toho letounu nemohli využít vůči nepřátelům. Takže nebo oponentům, podle toho máme tamhle hok. Takže my musíme uděláme jednoduchou věc. Samozřejmě co se týká hoka a hok, samozřejmě nám nemůže stačit. ...530-550, vidíte sami, že v té rychlosti ještě ten lak ještě relativně i poslouchá, takže jak už jsem řekl, lak sice nemá rád výše rychlosti, ale tím myslím rychlosti nad 600, 650 a vejš už samozřejmě. Tady ještě do těch 550 ještě jakž tak se dá říct, že celkem i poslouchá, že ta výškovka nebo směrovka netuhne. Máme webko, což teda u lagu jsem docela zapomněl, že nějaký webko je. Sice hřeje se na motor, ale je známo u Rusů, že motor jako u Rusů jako přehřát sam ani nejde. No, mně se to teda ještě, jak už jsem řekl v posledním minulým videu, že se mi to ještě nestalo. Vzhledem tomu, že na těchto úrovních jsou letadla daleko obratnější a jako daleko jako pohyblivější než my. Víte se sami, že prostě že ty obraty jako jsou poměrně jako těžký. Vidíte sami, že prostě že to není. Ale jak zase říkám, náš letoun oplývá zase poměrně pěknou, slušnou výzbrojí. No, já si myslím, že si ani nezastřílíme možná. No počkej, oni jsou tady, ježiš, tady jich ještě je, ty vado. Máme 16 minut paliva, není to zrovna málo, takže ještě máme šanci. Jsme svítli dolů moc rychle. Já jsem tady v těchto těch bitvách se snažím být opatrnější, protože nechci zase zbytečně umřít. I když na tomhletom ranku na 2-0, maximálně 3-0, kdy můžete dostat, tak jako je to takový
že se to dá akceptovat, že je to prostě tak prostě uděláte chybu, tak ji uděláte, no. Ale tady, jako tady je jediná věc, co musíte nějakým způsobem docela, řekl bych, i dát a dávat pozor, že letadla, který už jsem ale ostatně asi říkali, že prostě letadla, které jsou na této úrovni, tak jsou samozřejmě daleko pohyblivější. Ale když se pokusíte o nějaký útok, tak vidíte sami, že prostě ten kanon rozseká prakticky cokoliv. Ten dostal do křídla. Máme druhý sestřel. Dvojitý úder. Já vím, že toto bylo trošku, jako trošku je mě těch hráčů líto, protože máme ještě 119 nábojů do kanonu, to je ještě stále poměrně dost velká zásoba munice. Opravdu, jak říkám, pokud narazíte na tento letoun proti sobě, budete mít o třeba, nevím, 1.3 nebo 2.7. Nebo 2.7 asi těžko, protože tenhle ten má 2.0, tak když budete mít 1.7 proti tomuto letounu, tak si dávejte na to veliký bacha. Protože tento letoun, pokud vlastně hráč tento letoun lítá jako hlavou, tak vlastně nějakým způsobem můžete mít, jak to říct, docela strach, nebo pokud uděláte chybu, tak vás poměrně velice rychle tenhle ten letoun vyvede z omylu, že je bezbraný, nebo prostě to. Je pravda, že není tak obratný jako samozřejmě vaši soukmenovci, který dostanete třeba na tady tomto BR-ku. B17. To je samozřejmě ta švédská. Hele, tady máme Gecko. No, tam to je ten, myslím, ten těžký stíhač. Jsou 20, nemělím-li se. Nebo to nemá 20, nebo to má ty 12 sedmičky, teď nevím. Ale má to ty čtyřče na té prdeli s prominutím. Třeba to si dávat. Ocasní plochy to má vyřízený. Vidím klapky. No to má, samozřejmě toto je obratnější než my. Ale má poškozený nějaký klapky nebo něco. Můžeme si dát souboj s ním, ať tady máme nějakou. Nepřátelský střel s vyřezem. Je to třetí sestřel. Jako a že mi těch hráčů trošku líto, nechce, aby to vypadalo, že chci flexit. Nebo tak, ale prostě chci jenom ukázat, že i na nízkým BR-ku, i s poměrně letounem, který je trošku, to říct, méně ohebnej, než samozřejmě, jak už jsem řekl, než vaši soukmenovci, můžete dát velice pěkný výsledek. Ale zároveň jako musíte dodržovat určitý pravidlo, jak už jsem řekl, s lagem tamhle nepůjdu, protože to letiště by nás sundalo samozřejmě. Máme tři sestřely, no tak já mám takový pocit, že už je, tak je to, no už je to poslední hráč, to znamená celý náš tým v podstatě až na tři vymřel. Sestřely mám pouze já a tadyhle
první tři kolegové, jinak v podstatě neudělal nikdo nic. Jo, takže. Ale tady je to prostě takhle častý, protože je to kvůli tomu, že je to, že jste na vlastně BR-ku 2.0, 2.1.7, 2.3, prostě maximálně 2.7, nebo ne-li 3.0. A pokud chytnete nižší, trošku nižší BR-ko, tak budete muset počítat asi s tím, že tam budou hrát opravdu hráči začátečníci, to znamená, pokud jste hráči už, kteří hrajete delší dobu a už prostě to umíte, tak tam to spíš přijde jako řezničina, že ty hráči jdou na porážku velmi, protože prostě to neumějí a ještě to zkoušejí. Je to takový trošku, možná částečně, to beru jako trošku, ne bezcitný, ale prostě je to takový, není to, ne fair, ale prostě i mě těch hráčů částečně i líto, že vlastně se můžou do takovýchto her připlést i jako hráči, kteří to už umí, kteří vlastně už vědí co a jak, jak mají to tato daný využít a prostě ti začínající hráči v podstatě to neumějí nebo prostě nevědí, ještě teprve zkoušejí, tak je to takový, já nevím, no, neřekl bych, že jako by se neměli zpřístupnit pro vyšší hráče nebo pro lepší hráče i takovýto bitvy, ale někdy, jako říkám, je to opravdu spíš opravdu řezničino. A my si dáme asi ten poslední sestřel, který je ostatně formou tady té B17, ale nepleťte si to s B17, u Američanů, toto je B-17, myslím Bombardér, myslím švédský, tuším. Tak my uděláme na trošku vyšší rychlosti, zkusím na něho zaútočit, máme, dostatečně jsem si odlítl od letiště, abych nebyl pak překvapený, že dostanu protileteckou nebo proti letištní obranou, aby mě se sundala. Trošku, mě to trochu líto, no. Tady toho hráče, ale zkusíme na vyšší rychlosti 570. A no, tak tenhle ten hráč, jako na to, že... Tak. Tohle ten se rozlítnul opravdu na sračky s proměnutím. Takže s krásnými čtyřmi sestřely s meteorem obluhy, tím pádem jako lepší už to být nemohlo, mohl jsem samozřejmě dát i ESO, ale zase flexit na opravdu takhle nízké úrovni, vážná poškození 4, máme 4 sestřely, vidíte 9000, jak říkám, mám to letadlo ve vtopu, takže v podstatě i za tu jednu bitvu, když dopadne takhle, tak si můžete vyzkoumat víceméně celý letadlo, teda aspoň podle mýho. Tak. No a dál nás, vážení přátelé, čeká, protože nechci zase do této série ty letadla rozkládat po kusech, tak skloubím ještě do dnešního dílu ještě jeden letoun do druhé bitvy a dalším letounem z řadu lagů je série 11, která, proč vlastně jsem se nějakým způsobem rozhodl jej přidat i do této bitvy, protože vzhledově ty letouny jsou úplně stejný, výzbrojově úplně stejný a co se týká BRK úplně stejný, to znamená 2.0. Je to, jako říkám, výzbrojově fakt stejný, opět kanon švak, ráže 20 mm, jeden synchronizovaný velkorážený kulomet UBS 12,7, tady ten jeden. No a jak říkám, vzhled vidíte téměř stejný, nebo víceméně stejný, ale je tady jedna možná změna oproti tomu série 8, že tuhle tu sérii nemám vyzkoušet. Nebo pár věcí mi tady víceméně schází, vstřikování, potahat ten kanon a jako to. Takže my si dáme ten kulomet opět 12, tu protileteckou, ale přátelé, tentokrát já zkusím průbojnou do té 20. Teda průbojná je tady průbojný zápalný a pak je tříštivý zápalný trasovací, ale potom ještě jsem taky chtěl bych zkusit ještě trasovací, protože
U Jaku trojky se mi osvědčila právě trasovací munice, která je poměrně dost účinná, tak to zkusíme na tenhle ten letoun, jestli i u tohoto letounu bude vlastně ta účinnost úplně stejná. Mně to přijde tedy dokonce i účinnější než ta univerzální. Nebo než ta průbojná, jo, takže mám takový pocit, že když se ještě jednou rychle podíváme na tu trasovací jako skladbu nábojů, tak je tam tříštivá zápalná trasovací, jsou tam vlastně čtyři náboje, tříštivý zápalný trasovací a univerzál vlastně používá tři typy nábojů, tříštivý zápalný trasovací, výbušný tříštivý a průbojný zápalný. A naopak průbojná munice ta má průbojnou zápalnou a tříštivou zápalnou trasovací, takže víceméně má tři náboje, nebo jeden náboj trasovací a tři průbojný zápalný, takže je tam určitý rozdíl. Tady jsou vlastně všechny průbojný zápalný trasovací a tady se to střídá, tady jsou vlastně jeden vlastně průbojný zápalný, pak je tříštivý zápalný trasovací a pak jsou dva průbojný zápalný zase. Jo, takže v tom je ten rozdíl. Ale já nechci každopádně zdržovat takovejma zase zbytečnýma detailama. Aspoň teda nevím jak pro vás. Takže dáme si druhou bitvu. Lak 3, série 11, Berko 2-0. Úroveň 2, mám takové tušení, ano. Takže jdeme to zkusit. Co se týká taktiky, tak budeme to zkoušet úplně stejným způsobem jako u té osmičky. Takže uvidíme, čeho dosáhneme. Jinak samozřejmě tady ty bitvy na těch nižších BRkách se díl čeká, protože samozřejmě nejvíc létaný jsou stroje od těch, já nevím, 3.7, 4.0, 4.3.5 a tak dále. Tady ty nižší jsou sice taky se létají, ale ne tolik, takže tady se občas trošičku díl čeká. Tak, je možné, že když se nám něco povede, takže si doskoumáme i tu jedenáctku. Takže druhá bitva dnešního dílu 62. budou Golanské výšiny. Takže, jak už jsem řekl, do dvacítky trasovací vyzkoušíme protileteckou do toho Berezinu UB12,7 a dáme si, přátelé, 12 minut. Zkusíme to nižší množství paliva. Uvidíme, jestli to půjde. Tak. Máme tady Lak 3 série 8, tu, kterou jsme lítali my v předchozí bitvě. A už tady i jak jedna. Takže opět taktika stejná, to znamená, abychom měli nějaký prostor k manévrům, tak samozřejmě výšku musíme mít určitou. Ne, teda nebudeme to přehánět, sice nechci říkat, že bychom se tím měli řídit, ale prostě je lepší mít prostě nějakým způsobem pro manévry trošku místa. To znamená, abych to tak počítal do těch 3,5, 4 tisíc. A vzhledem tomu, že ten letoun ještě nemám opravdu plně vyzkoumán, tak nebude mít asi výkony tak, jak ta La 8, no, ten Lak 3 série 8. Takže já se podívám jenom schválně do tabulek, do kolika ti v
kolika metrech je tady tenhle ten letoun jako top, to znamená nejlepší, když se máme tady. Tak 552 by měl dosáhnout tento letoun v 5000. To znamená do 5000, ale KI-109, tady už koukám, budeme mít asi... i 3.0 to vypadá. Protože Junkers 880 myslím má 2.7 nebo 3.0, takže jsme dostali zrovna BR-ko o trošičku vejš. KI-109 fakt nevím kolik má, ty vado. 3.7 to mít nemůže, protože máme 2.0, takže to bude mít tak možná 3.0 max. Nebo 2.7, nevím, netuším. Ale jak říkám, zkusíme co tenhle ten letoun i v tom méně vyskoumaném stavu vládne. C202, to je taky ten, myslím, prémiovej Folklore. Hurricane, no, tak to už je trošičku horší. Takže co se týká jako těch zbraní, to už jsem říkal, máte stejný počet munice jako u předchozí verze 8, 200 nábojů do toho velkolážního kulometu UBS synchronizovaného a 150 nábojů do toho kanonu, ačkoliv u ruských letadel většinou bývá do švaku 120. Tady tento lak má, myslím, jako jediný. A I-16, to bude 2.7. No, přátelé, takže tady to nebude zas tak jako lambádička. Mušicky samozřejmě jdou po bombardérech, protože jsou to tanější cíle. Nic, já zkusím tady tu 109, se s ní pustit nějakým dokonem do křížku, je to Edge, ale teď nevím jaký. E1. No. Nedostali jsme ani jedno, je to Ečko, je to E1, takže já zkusím, bojové klapky dáme a samozřejmě E1 je mnohem pohyblivější, takže patrně asi mu nebudeme v obratech stačit. No, v manévrech absolutně ho neotočíme, to je vidět, to vidím. Sám, že i když máme bojové klapky, tak absolutně jako jsme bez šance. Ten lak by nám jako mohl píchnout, ale dobře. Hele, teď to Ečko. No, já jsem myslel, že... Zkusíme... No, nedotočil jsem ho, bohužel. Bohužel v tom nějakým překvapujícím úderu, no, on samozřejmě teď udělá, ať nabere rychlost, protože ztratil asi dost rychlosti. No, on je samozřejmě, jak říkám, je pohyblivý, a to Ečko je samozřejmě mnohonásobně pohyblivější než vy. No, tak teď bych ho stejně nestřelil. No. Že tady ten manévr byl naprosto vodem, no, tak teď jsem ztratil naprosto jako rychlost. No. Kopra ho samozřejmě má daleko vyšší šanci ho trefit. No. Se nedotočím ho vůbec, absolutně ten bez šance. Ale... No, tak... Tak tady toto bylo vyloženě, to jsem měl štěstí, že jsem... Že, no, tamhle je ten problém, ten čínský išák, protože ten jako... Jako, jestli je to... Ty kráso, to si děláte srandu. Ty vole. Tak nic, no, takže... No, tady je B6N2, ten to je asi hodně obratná bestie.
A já teď nevím, co ono to má, ty vado. Za výzbroj. Zkusím ho sestřelit. My máme kanon, to samozřejmě asi kanon mít nebude, to není B7A2 Ryusei, tohle je samozřejmě trošku, bude to mít asi kulomet dozadu nějaký, nějakou sedmičku nebo něco. To zkusíme. Zkusíme na šestou a jestli bude, ano, má tam kulomet, ano. A samozřejmě zkoušet při zemi. Ty kráso, jo, bombama ty chceš. Tak hochu. Hoříš. Nepřátelský střel s vyřazem. Necháme ho dohořet. To si děláte srandu. Výborně, takže máme druhý zastřel. Výborně. První byla ta jednička, jo, pancer, ten Junkers teda to vzdal. No, my máme 4 minuty paliva, ještě 108 nábojů do kanonu, ale sakra málo paliva. No a když tak se vrátíme o něco dřív, protože máme se na tu mapu, jo. Nic, aspoň se vrátíme, když tak při nejhorším, jo. Letiště je tamhle. Něco by tam mělo být, takže já to zkusím ještě kousek letět. Když tak dáme, snížíme výkon na 80%, aby jsme měli nižší spotřebu paliva. Při návratu budeme muset vypnout potom asi jako tah motoru na 50% a no, po ty 2 minuty už to potom dolete dole. A KI-27, přátelé, tak to bude, tohle bude asi dost drsný, protože KI-27 má 32 sedmičky, má to asi 1000 nábojů, mám takový pocit, takže 500 na jedna hlaveň, ale je to obratný jako svině, takže tady bude asi potřeba pravděpodobně, my jsme ho museli překvapit jako nějakým přepadem na vyšší rychlosti a pak rychle pryč, protože on ještě poměrně blízko, jo, máme málo jo. Máme málo paliva, bohužel. No, a střílí na kilometr, zkouší to. Máme málo paliva, no, bohužel, já jsem to chtěl zkusit na těch 13 minut. Nebo na těch 12 minut, ale bohužel ten lak má asi evidentně, jo, máme vlastně, jsme to stáhli. A to musím dát na 50, protože jedině takhle asi budu muset stáhnout ocas mezi nohy takzvaně a tohle. Máme munice je dost, ale palivo není. Já jsem si to měl nechat těch 20 mil, to asi bych to dal. Ale zdá se mi, že ten lak je poslušnější, když má méně palivo.
Jde za mi, že na těch 50% s tím letadlem doletne, takže ten výkon toho motoru dostačuje na to, aby jsme to udrželi ve vzduchu. Máme 350 km za hodinu na to, že letíme jako jenom na poloviční výkon. Takže ještě furt dost. Nyní už můžeme pomalu jako kdyby si klesnout, nabereme si trošičku víc rychlost, můžeme ubrat ten výkon motoru trošičku víc. Můžeme stáhnout plyn teďka úplně. A stejně máme ještě dostat přebytek rychlosti, ještě se nemusíme, než opravdu budeme moct vytáhnout podvozek. My už teďka při těch obratech dáme podvozek, klapky, máme asymetricky vysunuté klapky kvůli poškození. Vypneme motor, ať to dobrzdíme a krásně dosedneme. Vím, že ten lak, ta I301 se překlápěla, takže tady trošku s tím bržděním nasuneme klapky. Trošku s rozumem budu brzdit. Tak. Přebijeme. Aha, tak startovat už nemusíme. Máme 2 sestřely, čtvrtí v týmu, vítězství, opět dneska i druhá bitva se povedla. Takže viděli jste sami 4477, máme vstřikování, takže budeme... Máme to zase o něco lepší, vidíte. Vážné poškození u jednoho jsme měli. Dáme OK a zkusíme, jestli nám to... Já mám takový pocit, že máme letoun, budeme ho mít vyzkoumán. Tak počkat, uděláme šups. Šups. No a je to. Takže a ještě nám zůstalo 2900, jo, ještě. A to nemám prémiový účet, jenom tak rozuměl. Takže další letoun vyzkoumám, nebo teda víceméně doskoumám to fullu, takže i tento letoun. Takže přátelé, toto by byla druhá a poslední bitva s letounem LAK 3 série 11. Viděli jste sami, že ten LAK na to, že je to takový spíš letadlo tuší, je to víceméně se s ním lítá úplně stejně jako v té bitvě, nebo v tom díle předchozím, to znamená s tím I301, je to víceméně úplně ten sám letoun, akorát postrádá tu větší výzbroj, kterou vlastně má ta I301 v podobě toho jednoho kanonu Ráže 23 a dvou kanonů Berezin UBS 12,7 a ještě těch dvou škasů, které jsou ještě tadyhle potom dál. Takže tady tyto letouny LAK 3 série 8 i série 11 mají pouze jeden kanon švákaráže 20 mm v ose vrtule a jeden teda kulomet UBS Berezin 12,7 velkorážnej. Takže viděli jste sami, že dá se s tím lagem zalítat celkem, myslím si, slušně. V té první bitvě 4 kousky jsme měli, viděli jste sami, že vzhledem tomu, že jsme hráli proti hráčům začátečníkům, takže tam to bylo celkem jasný, ale myslím si, že pokud bychom hráli proti hráčům, co mají mozek a umějí to trošičku víc, tak bychom, myslím, měli trošičku problémek. To je jak teďka v té druhé bitvě s tou E1, to bylo takový... To už jsem trošičku začal mít bobky v kalhotech takzvaně, protože ta E1, viděli se sami, ačkoliv to má jenom 4 kulomety MG17, ale přesto, jako viděli jste, že ta
E1 proti lagovi je poměrně dost o dost pohyblivější. Co se týká příštího dílu, tak příštím dílem budeme dál pokračovat v řadě lagů nebo lavočkina. Dalšími letouny, které jsou víceméně k výběru v ruském technologickém stromě, je samozřejmě už i dalším letounem, který nevím, jestli kdo ho máte nebo nemáte, by měl být prémiový letoun LAK 3 série 23. Výzbroj je takřka stejná jako u LAK 3 série 11 i 8, to znamená jeden kanon švak a jeden berezin UBS. Dále by potom měla být na pořadu nebo na díle další tip, který jsem ostatně četl v tom velkým v tom úvodu LAK 3 série 34, což je vlastně ten taktéž prémiový letoun, nevím, kdo ho máte nebo nemáte, ten je tak trošku rozdílnější i v té výzbroji, protože tady tenhle ten kousek na BRQ 2.3 obsahuje právě ten kanon obávaný NS37 ráže 37 mm a jeden ten berezin UBS, zase těch 200 nábojů, takže ten si taktéž zalétáme v příštím díle, pokud teda budu zase dávat dvě letadla zároveň, tak by měly být ty dva premiáčky. Tenhle ten v podstatě do nedávna nebo do nějaké doby byl pro nás všechny skrytý, takže ono ostatně ještě by tam měl být jeden někde tady LAK, myslím, že série 2 nebo tak nějak. Ten by měl být tady někde, ale ten je taktéž skrytý, nevím, jestli někdy bude k dispozici. Ale každopádně příští díl 63. budeme právě pokračovat sérií 23 a sérií 34. Co se týká pak dalšího pokračování dalších sérií, pak budeme mít buď teda dáme letadla zvlášť, bude série 35 a série 66, která je ostatně poslední vlastně v tomhletom, co se týká lagů. No a pak začneme novou řadu letounů, což je lavočka 5, což je vlastně LAK 3 s hvězdicovým motorem, no a půjdeme dál a dál, takže určitě vidíte sami, že se máte na co těšit. Takže pokud se vám video líbilo, budu rád za každý like, odběr, komentář, sdílení, taky samozřejmě na zvoneček nezapomeňte, pokud se vám content z War Thunderu líbí a pokud tímto způsobem nacházíte v těchto videích nějaké rady, tak samozřejmě jsem za to rád, takže můžete zmačknout zvoneček, abyste měli upozornění, když vyjde nový video. No a já se na vás budu těšit u dalšího pokračování z naší série od výrobce Lavočkin. No a samozřejmě jeho pomocníků, který vlastně přispěli k strojům, jako je právě LAK 3. Takže těším se na vás příště, přeju vám hodně úspěchů v realistických bitvách, ať už jezdíte tankem, lítáte, nebo jezdíte na moři lodí, mějte se hezky a čau.